Utkání Slovácka se Spartou bylo reklamou na fotbal. Vyprodané hlediště, parádní atmosféra a také množství šancí. Tu první měla už ve třetí minutě Sparta. Po nedorozumění Filipka s Košútem měl gól na kopačce Matějovský. Jeho pohotový lob ovšem skončil 2 metry vedle brány. Slovácko poprvé zahrozilo o minutu později. Vít Valenta ovšem i po této střele stále čeká na první ligovou trefu v kariéře. Úvod byl hodně divoký, Došek ve vápně sklepl míč pro Fujerika. Záložník Slovácka poté neustál kontakt s Pamičem, sudí Adam penaltu nenařídil. Ofenzivní fotbal pokračoval, Sparta málem zaskočila svého hostitele rychle rozehranou standardkou. Sionko ovšem míč do sítě neuklidil. A stejný hráč, tedy autor 40 ligových branek, nepřesný i o chvíli později. Sparta letos nastřílela v mistrovských zápasech 13 gólů, z toho 6 zaznamenal Leonard Kveuke. V Uherském Hradišti ale kamerunského útočníka vygumoval obránce Trousil. Toto byla Kveukeho nejnebezpečnější střela za 90 minut. Pakliže na jedné straně poutali pozornost střety Trousila s Kveukem, na straně druhé to byly souboje Doška s Řepkou. Nutno podotknout, že především v první půli měl navrch útočník Slovácka. Oba hráči se dobře znají ze společného angažmá, vždyť v minulosti nastřílel Došek za Spartu 28 gólů. Okolo 20. minuty se letenští dostali pod obrovský tlak. Vše odstartovala nepřesná střela Filipa Hlupika. Stejný hráč si v zápětí sám rozehrál akci, ve které byl i na jejím konci. Spartu v této chvíli podržel Jaromír Blažek. Byl to první klíčový zákrok podvečera. Ten druhý přišel na řadu po půl hodině hry. To se Blažek vyznamenal při hlavičce Korduly. Gólman Sparty vytáhl konečky prstů. Sparta se letos zatím vždy dokázala střelecky prosadit v první půli a ani duel na Slovácku nebyl výjimkou. Ve 40. minutě byl brankář Filipko u míče dříve než Sionko. Balón ovšem v zápětí nádherně uklidil do sítě Kamil Vacek. Záložník Sparty měl přitom těžkou pozici. V klíčové chvíli musel udělat několik kroků do strany. Přesto se letos trefil už po třetí. V minulém kole Slovácko prohrálo v Mladé Boleslavi vlastní brankou ve třetí minutě nastavení. Stejný kousek z kraje druhé půle málem předvedl Kordula. Sparta tento týden podepsala 2 nové posily. Ani Jarošík, ani Hušbauer ovšem nebyli na soupisce. Premiéru v letenském dresu za to absolvoval Peter Grajciar, který ve 62. minutě vystřídal Vacka. Ve druhé půli měli Pražané územní převahu. Po levé straně pláchl Martin Juhar. Jeho přízemní centr prosvištěl bez povšimnutí vápnem. Na druhé straně zase chyběl krok Liboru Doškovi k pobídce Fujerika. Vytáhlý útočník sehrál povedené střednutí. Srdnatě serval s obranou Sparty. Takto vybojoval příležitost pro Hlupika. Ten ovšem branku těsně minul. Druhá půle naplno ukázala letošní sílu Sparty. Letenští byli aktivnější, často drželi míč na kopačkách a také měli šance. Proti střele podaného zasáhl kvalitně Filipko. V závěru Slovácko toužilo po vyrovnání, leč marně. V nastavení naopak Sparta sehrála zdařilý break. Předčíslení 4-2 vzal na sebe nový muž Peter Grajciar. Sparta zvítězila na Slovácku 2-0, vyhoupla se do čela ligy a už může přemýšlet nad čtvrteční bitvou v evropské lize s rumunskou Vaslují.